Ještě jednou hezké dopoledne všem posluchačům Českého rozhlasu České Budějovice. Jak už bylo řečeno, zítra se otevře všem zájemcům dotační program Nová zelená úsporám. Těch nových zelených tu už bylo ale víc, takže v čem je aktuální jiná a jak na ní nám teď řekne náš dopolední host Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice. Vítejte u nás, dobrý den. Dobré dopoledne. Tak tedy v čem je Nová zelená úsporám tentokrát nová? Tak nejde říct, že by došlo k nějakým revolučním změnám. Ten program běží řadu let, takže vždycky jde o nějaké řeknu, zlepšení nebo navázání. Tou hlavní, hlavní věcí je v tomhle programu, že slučuje více programů dohromady. To znamená, už to není ten dotační titul na zateplování a případně výměnu zdrojů, ale ten titul už je velmi obsáhlý a nově slučuje jak rodinné domy, tak i Bytové domy, to mm -hmm. je velká novinka. A sluče i některé další programy, jako program Dešťovka a program na výsadbu stromů. Takže je to všechno, řeknu, nyní komplexní balíček, který se bude podávat i žádosti na jednom, na jednom konkrétním místě. To je Mí taková velká, velká devíza. Řekli jsme, že startuje zítra, kdy přesně o půlnoci? Tuším, že od 10 hodin do poledne. A co se stane v 10 hodin do poledne? Zahltí se žádostmi server, anebo už je to teď v posledních letech takové volnější? Ta největší poptávka už byla uspokojená, teď mohou být lidé celkem v klidu, že se na jejich žádost v pohodě dostane? Určitě není důvod se nějak strachovat, plašit, že teda rychle podám svou nějakou žádost. Ten program je dlouhodobý, takže to je taky jeho velká výhoda oproti ostatním programům. Takže takhle, jak jsou nastaveny ty podmínky, tak by měl běžet do poloviny roku 2025, s tím, že je předpoklad, že poběží do roku 2030. Takže není absolutně žádný důvod hnát se rychle, se snažit podávat ty žádosti. Další věc, co je ještě bych zmínil, je plná digitalizace. To znamená, státní fond přistoupil k tomu, že ta veškerá administrace té žádosti, nejen podání, ale i ta administrace, bude probíhat digitálně. Všechno jde tedy přes počítač, kdo ho nemá nebo s ním neumí, tak musí někoho požádat o pomoc. Přesně tak. Je to trošku taková, řekněme, výhoda pro ty, kdo umí pracovat s počítačem, samozřejmě trošku nevýhoda je to pro řekněme třeba starší občany, takže tam bude nutná nějaká pomoc někoho z rodiny anebo nějakých třetích společností, které pomůžou s tím podáním a vyřízením té dotace. A jak se to všechno se žádostí dělá, kdo pomůže a co je k tomu potřeba, si povíme v další části našeho povídání s dnešním hostem Českého rozhlasu České Budějovice a tím je Ondřej Pokorný. Rádio vašeho kraje pro vás vysílá pořad dopolední host a tím je dnes Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice a radí nám s novou zelenou úsporám. Jak na to tedy? Jak se taková žádost podává? Už víme, že elektronicky a dál. Tak já bych začal nejdřív tím, že asi pokud nějaký potenciální žadatel by měl zájem, tak by měl nejdříve kontaktovat Ideálně třeba naše středisko. Prostě nějakého NRS odborníka, centr. který se vyzná tak, v těch podmínkách. Aby nejdřív se seznámil s nějakými, řekněme, podmínkami, jestli to je pro něj výhodné nebo jestli je vůbec možné žádat o tu dotaci. O tom ve většině oblastí těch dotací je potřeba určitá nějaká projektová příprava, čili potřebuje dalšího odborníka. Kterýmu zpracuje projekt a nějaké energetické výpočty. Čili dneska, když se rozhodne podat žádost, tak zítra v 10 to asi nepůjde, ještě nebude mít pohromadě všechny ty záležitosti, ale řekli jsme, má dost času, nemusí spěchat, nemusí podat tu žádost zítra. Tak, tak určitě. Jo, to podání žádosti je nutné mít nebo podávat žádost, je nutné, až když má řeknu všechny podklady. Takže co všechno musí mít dopředu a co musí vědět? Tak základ je vědět tedy, jestli má nárok, ano. jestli splňuje všechna, všechna kritéria. Potom si nechat zpracovat ty potřebné dokumenty. U různých oblastí jsou ty dokumenty různé, čili u třeba zateplování potřebuje projektovou dokumentaci a energetické výpočty. U jiných opatření stačí řekněme drobná, drobný projektík. Tak pokud má tyto Dokumenty připravené, tak se může pustit do toho podání té žádosti. Jak jsem říkal, je to plně digitální, čili měl by si vyplnit online nějaké údaje a zároveň by měl dojít nahrání všech těch dokumentů, řekněme, jako přílohu k té žádosti a pak může odeslat tu svou žádost. Vy jste říkal v minulém vstupu, že by to mohl za někoho, kdo z počítači neumí udělat i někdo z rodiny. Zvládne to? Je to takhle jednoduché, že to vyplnění té žádosti, jestliže už máme pohromadě všechny ty příslušné dokumenty, dokážeme my, obyčejní smrtelníci, zkrátka vyplnit a odeslat? Věřím, že ano, nicméně myslím si, že ta podpora by měla být třeba i z toho státního fondu životního prostředí, kdo třeba přijde, bude mít vyplněné nebo ty dokumenty a přišel by na státní fond životního prostředí, tak by měl mít možnost s někým si tu žádost vyplnit, nebo to nabízí spousta firem, a společností jako nějaký benefit, to znamená zpracují ty podklady a zároveň se domluví i na tom podání pro toho klienta. Můžete nám dát ještě nějaké příklady toho, co potřebují lidé schromáždit za dokumenty, v jakých případech? Je to hodně e, různé podle podle těch, podle těch kategorií. Ono jich je tam opravdu spousta, co možná můžeme zmínit: e, že se poskytují dotace nejen na zateplení, ale i výstavbu nových domů. Dále jsou tam zdroje energie, to znamená e, nějaká podpora výměny zdrojů tepla fotovoltaické solární systémy, dále jsou tam opatření jako zelená střecha, stínící technika, dešťovka, takže těch, těch řeknu, opatření je spousta a každé má nějak svůj vlastní Řeknu ten minimální rozsah, co, co je potřeba. Nějaký předepsaný dokument, Určitě. který musíme doložit. Mm -hmm. No, tak to si necháme zase na příští vstup. Pustíme si písničku, o kterou se nám postará Dajan Vorviková na zateplení, výměnu kotlů a kamen, solární systémy, rekuperace, dešťovou a odpadní vodu, zelené střechy a tak dále a tak dále. Můžete žádat v nové zelené úsporám, která startuje zítra. A s tím, jak na to nám radí Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice. Já bych se teď ráda, Ondřej, dotkla těch kotlů, kotle na pevná paliva. Ony, některé z nich už budou zakázané, je to tak? Je to tak, od září příštího roku, to znamená od září 2022, už nebude nebo bude zakázán provoz kotlů první a druhé emisní třídy. Týká se to kotlů na tuhá paliva, to znamená dřevo, případně uhlí. A kdo takový kotel má, by se ho měl tedy urychleně zbavit a vyměnit ho za ten, který bude možné provozovat od příštího září. Lze k tomu využít i ten aktuální program, o kterém mluvíme? Určitě je to vlastně jedna z posledních možností, jak získat podporu na výměnu tady těch neefektivních zdrojů. Takže určitě kdo ještě topí kotlem s tím starým kotlem na tuhá paliva a ještě se nedokopal k té, k té výměně, tak by měl využít tady tu jednu z těch posledních možností. Kotlíkové dotace už nejsou a nebudou? Tak dřív byly na, na tyto výměny určeny kotlíkové dotace. Byly tři kola. Vždycky to bylo, byla to výzva, která byla omezená finančně, čili třeba v tom posledním kole, asi tuším před dvěmi roky, došlo k vyčerpání během snad půlky dne, došlo k vyčerpání Těch alokovaných peněz. To tady nehrozí. Tady je opravdu ten program nastaven tak, že kdo si podá tu žádost a splní teda ty, ta kritéria, tak by měl dostat tu dotaci. Čili není to, řekněme, časově nebo finančně, nebo časově je to omezeno teda tím zářím příštího roku, ale není to omezeno nějakou finanční maximální částkou. Fajn, že jste narazil na peníze, protože to je určitě pro každého také velice důležitá otázka, možná ta prvořadá kolik musí člověk mít dopředu? Stop. Program zelená úsporám vždycky platí to, že musí zafinancovat například tu výměnu zdroje ze svého a dotaci dostává až zpětně. Aha. Čili tu instalaci. Například výměnu kotle za třeba nové tepelné čerpadlo, musí si tedy za, zainvestovat ze svého a dotaci dostává až tedy po tom, co doloží, že, že tam nainstaloval třeba. Že to udělal to teplné a že to funguje. Čerpadlo. Tak, tak, Musí tak. dokládat i nějakou úsporu, třeba které dosáhl? U této kategorie, zrovna u té výměny těch zdrojů není nutný žádný, proje, žádný projekt ani energetické výpočty, čili nemusí dosáhnout uh, žádných úspor a, a podobně. Takže to Takže je jedna že... z nejjednodušších. Tak, tak. tak. Form Tady bych možná drobce. ještě. Uh, Přeci jenom zmínil, že kotlíkové dotace nejsou úplně mrtvé, protože ten program Nová zelená úspora je tedy pro všechny, kdo mají ten starý kotel na tuhá paliva, uh -huh. ale zároveň se ještě chystá, chystají příští rok kotlíkové dotace pro nízkopříjmové domácnosti. E tak tam e, přesné podmínky neznáme ještě ale ty by měly být opravdu pro řekněme pro osoby které nedokážou třeba zafinancovat e, například dopředu dopředu e, a nebo je tam i, i, i větší podpora e, na, na pořízení toho, toho zdroje a ta aktuální podpora, o které mluvíme, Nová zelená úsporám, třeba v případě těch kotlů, se týká jakého procenta? Co potom dostaneme po té, co doložíme, že se to všechno podařilo uskutečnit? Co potom dostaneme od státu zpátky? Ty dotace jsou nastaveny. Podle typů těch zdrojů jsou tam jednotkové, jednotkové dotace. Čili pokud bude někdo chtít tepelné čerpadlo, které, kterým bude vytápět a ohřívat teplou vodu, tak ví, že dostane 100 000 korun. Pokud bude chtít plynový kondenzační kotel, dostane na něj 35 tisíc korun. Takže ty, ty částky jsou jednotkové podle typu toho nového zdroje a zároveň je tam omezeno, že dotace nikdy nesmí tvořit 50 těch skutečných nákladů musí tvořit víc nebo míň? Nesmí být více, dotace nesmí být více než 50% Takže těch do 50% procent Takže kdyby to řekněme někdo zrealizoval za 200, za 200 tisíc nebo méně teda, řekněme u toho tepelného čerpadla má nárok na 100 tisíc, kdyby ho zrealizoval za 150 tisíc, tak nedostane těch 100 tisíc avizovaných, ale 50% z té reálné částky, Bude čili to 75 říká náš dnešní host Ondřej Zelený k nové zelené, pokorný, k nové zelené úsporám. Pojďme dál. Měsíc už je dávno za horami, je 10 hodin a 32 minut, na Jižní Čechy svítí slunce a naším dnešním dopoledním hostem je Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice. Mluvíme mimo jiné také o teplu, třeba o tom, jak si vyměnit starý kotel za nový, jestliže je to potřeba, což bude, jestli máte první nebo druhou třídu, tak v příští září už byste s ním neuspěli. A navíc si to možná přejete. Tím už se dostávám k, dalšímu, k další části našeho rozhovoru, k další mé otázce, totiž k okolnosti, že oni se zároveň v současnosti zdražují i zdroje. Může to být jak to zmíněné uhlí, tak i plyn, elektřina. Takže co byste nám doporučil z těch dotačních titulů teď, abychom si třeba pro budoucnost zařídili tu naši domácnost nějak levně? Tak to je také zajímavé téma, že dneska ceny energií letí vzhůru. Ano. Zrovna minulý týden byla informace o vzrůstající ceně elektřiny a zároveň i plynu, takže najednou ty domácnosti musí řešit i takovéto problémy. Je to vždycky, chce to zhodnotit ten objekt komplexně, individuálně. To znamená ideálně třeba zajít se k nám poradit, zjistit teda, jaké jsou provozní náklady aktuální, čím tam topíme, čím ohříváme vodu, zjistit, jestli je možnost nějakého Snížení té energetické náročnosti, čili nějakým zateplením nebo výměnou oken. Nicméně většinou třeba řekněme, už nějaká opatření už jsou zrealizovaná, samozřejmě, už dřívejška. takže každopádně tímhle bych začal, jak snížit tu energetickou náročnost toho domku. Ano. A pak se třeba řekněme bavit o, o těch nových zdrojích. Tam to jde trošku proti sobě. Řekněme to tepelné čerpadlo například máme velmi levné provozní náklady s tím tepelným čerpadlem, nicméně ta pořizovací cena bývá z těch všech zdrojů nejvyšší. Takže je to takové hledání toho ideálu, jestli mám teda na to ty finance velké dopředu, nicméně pak budu šetřit každý rok, anebo nemám ty finance a volím třeba jiné, jiné řešení. Čerpadlo, ale vyžaduje přísun elektrické energie, je to tak? Ano, ano. Takže ono nás bude přece jenom něco stát i na tom provozu, na té zdražující se elektřině. S tím musíme počítat. Co byste teď doporučil jako takový ideální zdroj budoucnosti? Soláry? Určitě jsou to ta. Tepelná čerpadla, tam také záleží, z čeho přecházíme. Mm -hmm. Pokud přecházíme, řeknu, z elektriky, čili že si má někdo elektrokotel e, a přejde na, tu, na to tepelné čerpadlo, tak ačkoliv se zvedá cena elektřiny, kterými poháněno to tepelné čerpadlo, ale pokud by topil tou elektřinou, tak by došlo k velmi razantním navýšení těch, těch energií. Čili ten rozdíl v tomto případě k lepšímu pro něj bude velký. Tak, pokud někdo topí dřevem, tak samozřejmě třeba tam ta situace je jiná a třeba záleží také, jestli má přísu nebo přístup k, k levnému dřevu, čili si má někdo, řeknu, vlastní les, tak samozřejmě asi nebude přecházet na to tepelné čerpadlo, ale může vytápět dál tím kotlem na dřevo. Mm -hmm. Můžeme, už jsme tady mluvili o té výměně starých kotlů, můžeme si pořídit něco takového, jako je třeba to tepelné čerpadlo ve chvíli, kdy žádný kotel nemáme, kdy ho potřebujeme vlastně jenom na ohřev vody a případně na to, že uvažujeme o tom, že ten dům teprve navedeme na nějaké centrální topení. Prostě není to výměna, ale pořízení. Toto zadotovat nelze, pokud by to bylo teda tepelné čerpadlo, nebo zadotovat lze pouze přechod z těch tuhých paliv první a, emis, první a druhé emisní třídy. Uh -huh. V případě ele, elektrokotle lze přejít z elektrokotle na tepelné čerpadlo, ale pokud má někdo řeknu, Zatím ta kamna na dřevo. Kamna na dřevo, nebo které splňují ty podmínky, čili třetí, čtvrtá emisní třída, tak tam bohužel zadotovat nelze tento přechod. Zároveň nelze třeba podpořit ani instalaci do novostavby, pokud si někdo řeknu v tuhle chvíli staví domek a chtěl by tam, řekněme to tepelné čerpadlo a chtěl by získat tu dotaci, tak tam to bohužel nelze. Tam jsou zase určitá kritéria na novostavbu a tam se lze získat dotaci pouze na tu novostavbu jako celek, ale nikoliv na zdroj do té novostavby. To jsem se chtěla zeptat, takže na novostavbu žádat můžeme, ale ne na teplné čerpadlo pro novostavbu. Tak v té novostavbě tak. tam se to bere tedy an blok. Dostaneme nějakou částku nebo nějaké procentos? Tam jsou opět fixní částky, 200 tisíc, 350 000 a 550 tisíc a jsou to fixní částky na celý ten objekt. Takže tam se předpokládá, že už t, je už ta do, té dotační částce je obsaženo, řekněme, i ten, i ten nový zdroj a, a všechna tato opatření. Říkal jste tři různé sumy, tak to se odvíjí od čeho? Jsou tam na, na ty objekty kladené různé, teda to nazývá, řekněme, jakoby základní ta dotace, to je za těch 200 tisíc. A pak je tam dotace pasivní dům a pasivní dům plus. Mm -hmm. Mají to tak tak to a tam je to odstupňované odstupňováno. a pasivní Takže, dům plus dostane nejvíc. Tak, tak, tak. Naším dnešním hostem je Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice. Mluvíme o nové zelené úsporám, která startuje zítra poslední části dnešního poradenství o nové zelené úsporám s Ondřejem Pokorným probereme termíny. Důležité věci k tomu, abychom mohli úspěšně žádat. Takže řekli jsme, zelená úsporám začíná zítra v 10 hodin dopoledne. Zřejmě se otevře ten server, který bude nabírat elektronické žádosti. Dokdy můžeme žádat? Kolik na to máme času? Tak, jak jsem asi už říkal, ten program by měl běžet takto, jak je nastaven do 36.2025. Takže času je fůra. Určitě. Můžeme nebo musíme žádat ještě předtím, než se pustíme do samotné výměny nebo do samotné stavby, rekonstrukce a podobně, anebo nebo to lze i v průběhu či ex post. E, ta možnost je je individuální, čili je tam ta možnost podat si žádost, než začnu realizovat, je možnost si podat i v, řekněme v průběhu, a stejně tak je možnost si podat žádost až po realizaci, když mám všechno hotové. Takže jestliže už někdo postavil, tak a teď nás poslouchá, tak si říká, co kdybych to ještě zkusil, může. Pokud bude mít tedy ale k dispozici všechny ty dokumenty, které musí doložit, že? Určitě, ta lhůta, řekněme, splnění nebo uznávání těch opatření byla pro tento program, který zítra napěhne, tak lze žádat zpětně. Na opatření, která byla realizovaná v tomto roce, to znamená od 1. ledna 2021. Pokud někdo řekněme zrealizoval už nějaké opatření, ano. tak není problém ho tam uplatnit v té. A nebo se do něho pustil, ale jestliže to udělal loni, tak teď už má tady smůlu. Na to byl ten program, který, který dnes končí. Aha ten končí dnes a plynule naváže vlastně ten nový program. Jak se to dělá v případě, že někdo třeba se do toho pustil v té minulé výzvě a nestihl to dokončit, může si převést do současné výzvy část třeba těch svých plánů a nebo to nelze? Tam bude záležet, jestli v tom novém programu bude dál splňovat ty Nová kritéria, protože v některých věcech se došlo ke změně. A zároveň je otázkou, jestli tedy ta opatření, ta opatření zrealizoval teda od toho 1. 1. 2021. Pokud začal nějaká opatření, udělal je v loňském roce a nestihl si podat žádost v té. Aktuálně přechodí. dobíhající, teda výzvě, řekněme, ano. tak bohužel už nemůže uplatnit v, té, v tom novém programu. Od chvíle, kdy je člověku přiklepnuta ta dotace Nová zelená úsporám, tak kolik má času na to, aby zrealizoval všechny ty své nápady? Toho času je, myslím, dostatek, například u toho zateplení. Nebo případně výměny zdrojů, instalace fotovoltaických systémů nebo programu Dešťovka, tam je ta lhůta 24 měsíců, čili dva roky od podání žádosti. Má časový prostor na to dorealizování a doložení, že to teda provedl. U té výstavby těch domů je to až 36 měsíců, takže ta doba doba je dostatečná. V některých případech lze e, i případně prodloužit e, tady tu e, tady tu e, lhůtu. Já jsem vlastně k tomu už předtím trošku směřovala v té své otázce. Máme za sebou covidovou dobu, Bůh ví, co máme před sebou, kdyby to právě lidé z nějakých třeba i objektivních důvodů nestíhali v tom daném termínu, tak jestli lze si to posunout a nebo třeba převést část těch prací do následující výzvy. Myslím si, že tam byl ten hlavní ten nástroj toho prodlužování, kdy teda mám informace, že i ten státní fond v té aktuální výzvě, která dobíhá tedy, tak Bral v potaz to, že byl, řekněme, nějaký COVID a nebyla pracovní síla, nebyl materiál, takže určitě vyhověli v těchto případech a prodlužovali ty, ty termíny stávající. No a ještě nám asi zbývá poslední otázka, a to na vyučtování a nějakou kontrolu. O vyučtování jsme mluvili, že ho člověk musí předložit a přijde se někdo podívat na to, co jsme udělali, anebo si takový ten čecháčkovský přístup. Já to tady nějak zašolíchám a Bůh ví, jestli to bude, ale on mi to tady brácha napíše, jestli si tam taky dokáže prorazit cestu. Určitě základ byl mít vše doloženo na papíře, čili faktury, doklady o, o platbách. Nicméně zároveň státní fond určitého procenta dělal i kontroly na místě. To znamená, dojel se tam podívat a, a schlédnul ten objekt. nebylo to, řekněme, žádná nějaká destruktivní metoda kontroly síly izolace. Ve střeše tam asi člověk nedokáže moc tohle. Ale řekněme, takové to zhodnocení toho stavu na tom místě, jestli to odpovídá té, té realitě. V té nové výzvě nevím, jak to ještě bude probíhat, samozřejmě asi ty kontroly budou stále u nějakého procenta a zároveň například třeba u těch nových zdrojů automaticky žadatel bude dokládat i fotografie. Takže to bude dokládat například fotky toho původního zdroje, že opravdu tam byl a bude dokládat i fotky toho, toho nového zdroje, že je nainstalován. Říká na závěr dnešního setkání Ondřej Pokorný z Energy Centra České Budějovice. Děkujeme za všechny užitečné rady. Mějte se hezky naslyšenou. Děkuji za pozvání.